Veletrh cestovního ruchu Infotur a cykloturistika se v Hradeckém kongresovém centru uskuteční ve dnech 11. až 12. března. Návštěvníkům všech generací se při veletrhu cestovního ruchu představí cestovní kanceláře, turistické oblasti, hotely, lázně a podobně. Pokud jste milovníci po uličních tanců, tak si rozhodně nenechte ujít soutěž regionálních formací. Tu pořádá taneční skupina T-Base v Hradeckém kongresovém centru Aldis 13. března. Letos si připomínáme 150. výročí bitvy u Hradce Králové. Navštívit můžete Muzeum východních Čech, kde se koná výstava s názvem Život v pevnosti. Město Hradec Králové tradičně udělí výroční ceny osobnostem žijícím a působícím v krajském městě, kteří v roce 2015 významným počinem na poli kulturním, sportovním i v dalších oblastech přispěli k obohacení života města nebo jeho reprezentaci v České republice i v zahraničí. Předávání výroční cen se uskuteční 30. března v Hradeckém muzeu.